Takže hoji vás vítám u dalšího dílu ze hry Farming Simulator 2019 z mapy České údolí se starými stroji. No a díl číslo 94. Tentokrát vás nevítám tam na tom svým klasickým startovacím místě na tom pahorku, nebo na té cestě prostě. Ale už vás vítám tady u přímo na poli, co budeme dneska dělat. Jak vidíte, mám tady rozmetadlo a feka, rozmetadlo 160 a rozmetadlo na hnůj, rur desinu. Takže to pojedeme s tím. Já jsem si tady totiž připravoval, já jsem jednak dodělával to pole vedle z minulého dílu a připravil jsem si tady jednak už prostě soupravu a hlavně jsem si nastavil, kolik sem přijde kilo. Jelikož sem budu se ten oves a oves chce 100 kilo na zelené tady, tak a já tady mám 40, takže tam musím do stovky dohodím 60 kg, takže to je úplně stejný poměr, jako bylo vedle. Jo, takže to tam bude pak taky, to pole by mělo být krásně žlutý, protože je to skoro celý, nebo je úplně celý na 60 až tady, na 40 bar až tady na toto. Jo, a potom ten zbytek, co bude chybět, se dohodí pak chemii. Nic, jdem na to, nebudu zdržovat, ať toho stihnem co nejvíc. A jedem. Tak, uvrať zase až nakonec, jaký to má záběr, co? Ty jo, docela dost dobrý. Akorát to zase není vidět. Ne, zase ještě nepodělat ty textury. Ale musím je stmavit. A jako, no, vidět, no, no, není. Není, ale nevím, co s tím, no. Budu muset jít podle oka prostě, no. Nedá se nic dělat. Tak, já to radši mu z tohle pohledu, že YouTube Bitrate by si s tím zase udělal svý. Nebo chvilku pojedu takhle, chvilku pojedu pak zvenku a uvidíme. Jo, vidíte, jak je krásně žlutá ta čára na minimapě za mnou. Takže pohodička. Pohodička, tak. Pokusím jet rovně. Aby to nebylo úplně křivý a vidíme, já jsem začal teda od prostředka, tak doufám, že potom to bude líp. Já zkusím. No takhle, určitě si naplním nějaký rozmetadlo ručně, že jo, ten hnůj, co tam mám od krav. A zbytek bych jakoby zase koupil, že jo, takže to se uvidí až pak. No. Tak. Tak, teď co, on to je trošku, hele, já to vidím, což je důležitý, abych prostě nejezdil tady úplně blbosti. Tak, třeba takhle. Třeba takhle, jo, to je úplně jedno, stejně jak to potom, jako když tam budou pizdy nebo něco, jak se to stejně jak dodělá klasickým tím, jo, chemii. Jdu se na to podívat. Mě připomíná, že jsem minule, když jsem hnojil tohle pole, což není který byl díl, ale taky jsem to pole hnojil s hnojem, ale měl jsem to malý rozmetadlo, co to bylo. Byl nějaký ten Forchrich, jo, jenomže ten má malý záběr. Prostě rurko je asi větší klasika jak Forchrich. Jo. Takže tak, proto jsem zvolil to, co jsem zvolil. No a jdeme dál, tady trošku kličku, doufám, že to. No podle minimapy pizdu nedělám, tak je to dobrý. Tak je to cajk, no, se musím trošku tady srovnat. Já to teďka vemu doleva nahoru, bude zdi takový jako kolečka, ale to stane, jak to vypadá tady na té obyčejné hlíně. Jo, tam to je vidět, no. Tam to je vidět, no, to je jako trošku blbý v tom, že na hlíně to vidíte a takhle mimo prostě ne. Ups, to je hrbol, tak, dobrý. Tak, takhle, teď to zapnu třeba, on to je jedno, stejně jak to ubrat potom obědu celou. A tyjo, tohle musí být pro vás a pro YouTube Bitrate krása, co? Moja ne, nebo třeba ne, ale myslím si, že jo. Stejně jak to ubrat, pak projedu celou dokola. Jo, pro jistotu. Takže to je úplně. Já si myslím, že mi to ani nezabere tolik času, protože a jednoduše, dívejte, jsem už jedu třetí lineu. Mám teprve půlku rozmetadla, jo, takže to bylo tak, no, zhruba odhadem 3, možná 4 rozmetadla a bude pole hotový, jo, takže on toho se moc nespotřebuje, no.
Říkám, ale to je tím, že mám nastaveno docela málo na hnojení, ono kdyby tady byla třeba řepka, tak by tam toho padlo mnohem víc, že jo. No, takže... Takže proto. Tak, zase vypnout, sjet si tady dolů o řádek, ty, teď by to mohlo krásně vidět, že bych mohl jít tady mezi vlastně těma, kde byly ty dvě plodiny, že jo, brambory a řepa, jo. Vychází to docela pěkně, já to tak zkusím, projedu to takhle. Uvidíme, no. Já se omlouvám za ty záběry, že nejsou úplně nic moc na video, ale to prostě není dobrý na ten bitrate, ono by to dělalo bordel by to dělalo. No, já si teda za kamenu zase musím udělat jedničku, pohnojit a to teda asi vemu z begáčka, nebo aspoň co v begáčku bude. Já vyberu begáčko, jednoduše řečeno, a zbytek zase koupím, no, když to je ta možnost tady je to nakoupit, tak proč toho nevyužít, že jo? Tak. No a v příštím díle se pustíme do orby, protože to je taky potřeba, dlouho jsem to nedělal, fakt jako dlouho ne. Jo, protože to, co jsem dělal jakoby naposled, tak to bylo podrývání, takže to se úplně počítat asi nedá. A prostě tak, no. Hlavně to bude z PHX, tady to bude zase něco nového, co jsem myslím v téhle sérii ještě nedělal, takže jsem neoral s PHXem. Tak, to máme. No, tady mám 17%, to by mi mohlo vyjít, já se přesunu tady nahoru. Tak, tady si zase musím nechat kus kvůli obrati, já myslím, že kdybych to zapl třeba tady, tak by se taky prctalo, jo, to bude dobrý, to je dobrý. Tak, jo, super. Tak, mě vyjde. No a pojedem, tam máme skoro půlku pole hotovo, jo, vidíte, je to hezky na 100 kg, žlutý, takže přesně jak jsem odhadoval. Tak. Dobrý. Rychlá otočka, ten zbytek, co mám, tak ten hodím prostě jednoduše tady. Tak, šup. Musel jsem stejně a budu se asi vrátit, protože to mě nevíde. No, 4, 3, 3. No tak možná jo. Já už nebudu počítat to uvrat. Jo, tak to asi vyjde, to je v pohodičce. To je dobrý. To vyšlo úplně krásně. Tak, je to tam. No a jedem si naplnit rozmetadlo. Já zavřu mapu, ať to tady nestraší a jedem pro to. Tak jo, vyberu tam teda, co je ukrav. Uvidíme, kolik mi to dá, jak to vyjde. Tak se tady řítím, už se řítím, tyjo. Tak, nenabourat nikomu plot. A jdem. Zase docela se bavím, nebo co mě baví teďka jezdit s tou 160, se těším na příští díl. Protože jsem s ní dlouho nejezdil, že jo, zase klasicky. Já si s ní rád zajezdím. Teď jsem 160, je 160, no. Tak, tady doleva, že jo, na kravín a je to, jsme tady. Já tohle vemu asi tudy má, protože... bacha na sběrák. Protože si potřebuji nějak hezky najet, aby se mě dobře nakládalo. Taková hromádka, jako moc tady to není, počítám, že tak... jako kolik tam 12 000 do rozmetadla, tak počítám, že tak půlka, nebo 3/4 té hromady tam prostě padne jak nic, no. Tak, já to zdechnu, jak mi to tady nebzučí to turbo a jdeme do 72.
Tak. To pořádně protůruj a naklád, tyjo, 1270, no to budu nakládat hodně dlouho. To je kolik, no 10 lžic je 12700, no, takže 10 lžic a něco málo mi zbyde, no 700 litrů, takže jako z tohohle aspoň krásně vidět, jak to nakládá, jak se to, nebo takhle. Z tohohle pohledu, nebo z tohohle traktoru se dá aspoň krásně nakládat, tyjo, zevnitř, protože mám docela velký FUVčko teda, ale i tak je z toho krásně vidět, jo, takže vím, co nakládám, čili takhle jako je to v pohodě. Ukážu si představit takhle nakládat třeba i multiplayeru, že bych byl v nakladači takhle, nebo jako takhle v traktoru. Jo, a nakládal bych prostě jednoho za druhým, ale to by asi chtěl prostě větší lžící, bych se z toho zbláznil teda. No, hlavně oni by asi dlouho čekali ti řidiči. Tak. No, nepočítám to, nevím kolik jich tam je, ale no, nesypej to, moc brzo jsem sypal. Tak, vezmu ten bordel, co jsem tady udělal. Šup, doufám, jsem ho, no ještě tam je. To nevadí, to se uklidí potom, to není důležitý. Tak. No zase nejezdí asi moc blízko, abych to nesypal na druhé straně, že oni jsou docela jako dlouhý ty. Ty ramena vycházejí jako pěkně daleko dopředu. Nebo jak to říct. Tak, jsem čekal, že to bude horší, že se to bude docela překlápět napředek, ale díky tomu závaží, co tam mám, tak je to v pohodě. Tak. Z tohohle, já nevím, z kterého pohledu by vás to mohlo bavit víc. Mě jako, co se týče hraní, se mně víc líbí ten vnitřní, že to krásně vidím, co, jak a kde dělám. A ups, teď jsem trošku narazil. Ale zase pro video, pro účely videa bych to mohl nechat takhle. Tak. Co, už by to mohlo být plný, ne? Už by jich tam mohlo být 10. Kdyby tohle byla 9. Uvidíme. No. Nezdám tam ještě na jedno rozmetadlo bude, že by tam bylo třeba těch 24 tisíc, že by se tam mohlo vejít. Bože, tady bude, navíc. Když nepamatuju, kolik jsem vždycky vyvážel, no. Tak, teď to zdechnu. Pnu světla a jdem pokračovat. Tak. No zase do příštího hnojení si myslím, že bude trvat, nebo že to bude docela doba, takže bude víc krav, víc budou produkovat hnůj, jo, jedno s druhým, takže to si myslím, že je úplně v pohodě. Tak jo. Takže ten hnůj bude docela dobrá, no, jak to říct. Prostě dobrý zdroj hnojiva, hnojení. Ale jako říkám, kdybych tady hnojil pod něco jiného, tak bych toho spotřeboval určitě mnohem víc. Toho hnoje, jo, takže to se mě může jenom zdát, jo, teďka. Jakože ho nepotřebuji tolik, tak prostě a jednoduše mi stačí to, co mám, no. Tak, a nevím, kde to je a kde to není. Ale jo, už to vidím. Já to vemu z prava toho sloupu. Tak. Jo, asi zase otevřu mapu. A jedem na to, no. Jdem pokračovat. Ten vršek tam to tam nechám, to dodělám potom, až budu dělat ourať. Myslím, že s tímhle rozmetadlem bych to už člověče mohl asi dodělat, no. Myslím, že teď mi to vyjde tak,
že já vlastně dodělám tady zbytek pole, že tady už toho moc není. A nedělám je ubrat, jo, protože ono to fakt jako málo ubývá málo. A já mám pocit, že mi to ubývalo málo i minule, když jsem to dělal, že jo, s tím hnojem, že ten hnoj jako toho moc nechce. Sice to bylo ještě bez modu precision farming, ale i tak, že jsem jel asi 3x, 4x naplnit, mám takový pocit. Jo, takže jako no hnůj docela dobrá věc na hnojení, no tady. Samozřejmě ještě i prasata do toho budou produkovat, že už tam mají tyjo mrvá tady 3500 skoro. Takže to půjde pak dobře, no. To půjde dobře. Škoda, že koni, teda koně, že neprodukujou hnůj. To by se taky jako dalo zúžitkovat. Tady se otočím nás mimo, tak dobrý. Jo, že od koní by se taky dalo zúžitkovat. To určitě. No a nebo ty, že jo. Ještě ovce, no. Ty jsou ale fakt jenom čistě na vlnu. Takže to se nedá nic dělat. Tak, paráda. Úplně modrý dým jsem si teďka všiml, jako je namodralý fialový dým styl z výfuku, tyjo. Tak buď už se ten motor nějak jako rozebírá, nebo jak to říct, nebo to žere oleje jako prase. Alebo to je prostě jen taková jeho vlastnost, no, takže to je v pohodě vlastně, ale prostě to tak dělá, ale je to v pohodě. Tak. Dobré, a jdeme dál. No, tohle to už jaký prostě jezdění tam a zpátky. Ale udělat se to musí, tak dáme zase chvilku polet zevnitř, protože já teď fakt jako nechci úplně do záběru moc dávat ten tu animaci, jak to tam rozhazuje hnoj, protože by to fakt udělalo jako divy s tím bitratem, takže to úplně nechci tady pokoušet. A já asi podle té minimapy, jak jdu, tak hodně házím už ani ne, čověče. Asi jen tak zkresluje. Prostě si pojedu tak furt podle svýho, hele, no je dost, když tak se dá koupit za pár peněz, takže tím úplně nemusím nějak extra šetřit. Takže tak, no. No, zbytky brambor se zaořou, zbytky řepy se zaořou a bude to cajk. Bude to dobré. Tak, teďka to vezmu tamhle odsad, že jo, protože tady už je zase dělaná, kdyby je úvrať nechaná. No, bude to dobrý. Tak jo. Tak jsem to vychytal, asi dobrý, no to je, jednou se to tam nějak pohádá, bude to cajk, tak. No. Tak jak říkám, no, příštím dílet teda orba a pak to bude chtít asi zase velký hraní za kameru, abych si dodělal všecko okolo a může se začít vlastně set, že jo. Že už mě nic jiného nenapadá, co bych mohl vlastně dělat, nebo co by se mělo udělat. No vápno, no, ale vápno asi hodím až na to, až na zase tý. No to je vlastně, tomu to je jedno. A to je všecko vlastně, no. Potom v mezičase zase bude klasika, tak jako než to vyroste, že jo, tak bude taková ta klasika, jako asi nějaký senáže, siláže. Siláže ne, senáže.
Sináže... Sináže, no to je taky slovo. Siláže ne, ale senáže. Tak, to je to správně. To je, tak to má být. Jo, a ještě jedna. A budu muset ještě jedna naplnit, čověče. Ještě jedna věc. A to je to, že budu asi teda kupovat tu kobylku, no na to, protože... To nechci úplně si ji zaspůjčovat. Mám pořád ty balíky vlastně, no, jasně, ulož se. A tam pořád ty balíky, co? Z sovejch bobů. A nevím, který to jsou, a myslím, to jsou ty poslední, a tam cena roste zrovna. Uvidíme. Uvidíme a... Tak podle toho se zařídím, že já bych ještě tak prodal, no. No, počkám, až ta cena vyroste, když budu dát za kamenou, tak to je jedno, že jo, to si tam klidně roste. A... Pak je prodám, no, až toho bude nějaká dobrá částka za to. Tak, koukám, že se docela rychle poškozuje, nebo jako ničí ten to rurko, protože už má 22%, jo. Docela to jde rychle, no. Tak, jedem tam ještě, a nevím, a ho si budu brát úplně plný, co? Když radši ono na tu obrať, hele. Ono se to tam nějak to poskládá. Lepší než se pak vracet, že jo, pro něco. Když fakt asi ho nebudu dávat plný, já tam dám půlku, dám tam kolik, pět lžic, nebo pět vidlí. To bude stačit určitě. A když tam zbyde něco málo, tak to nevadí, jakoby nepohnojenýho, že jo. To nevadí, ono se to pak srovná tím. A chemii. Ono se to pak srovná chemickou složkou, nebo prostě NPKčkem, že jo. Tak. Obrovská jáma na hnůj, ale ono to hnoje zase tolik tady nemám. Abych tady musel mít takovou jamu, tak počkej, asi celou kousek vedle, to nechám tentokrát nastartovaný. Ať to asi pak nemusím to startovat. Teďka bude nakládání rychlovka. No, pozbírám ten bordel, co jsem tady udělal. Ups, tak. No, poberu toto. Co je to všecko? Je to všecko dobré. Tak to jsou dvě lžíce. Tak. Tři. Dobré, další. No, kolik? Tak pět nebo šest? Po 13 stech. Když tam bude 5, tak to je 5x, 5, 6,5 tisíce, to by mohlo stačit, si myslím. By mohlo stačit, uvidíme. Tak, tady ty zbytky. 6,5 tisíce, to by mohlo stačit, jo, já tam nechám, hele. Tohle by mělo být, to je pátá, že jo. Pokud jsem počítal dobře. 6,5 tisíce z 12, to je půlka, no. To asi si myslím vyjde. A když ne, no tak to nevyjde prostě tak. No, 6,5 necelých. To jsou nějaký ty odchylky. Já jsem počítal jakože 1300, ne 1270, ale 1300 lžíci, takže to se tam pár toho no, postrácelo, jenom už řečeno. Tak, jo.
On to akorát vyjde, že mám nahráno 25 minut videa, to je akorát ideální čas, takže já dodělám tu uvrať a potom se musím pustit do hraní za kamerou, což nebude taky na chvilku, ale mi to nevadí, já to hraju rád, tuhle mapu mě baví. Tak jo, tak jo, tak jo. Tak a já nevím, odkud začít, já si začnu tady, kde jsem skončil. A pojedu kolem dokola, jo, to bude ideál, to bude ideál, tak jo. Uvidíme, no. Škoda záběru celého, když tady házím jenom takovýhle kousíček. Tak já si zase otevřu mapu. Jo, to vyjde si myslím. To bude úplně v pohodičce. No. To bude zajímavá, to bude zase zajímavý, tyjo, to se té orby zase tak nabažím, tyjo, až nebudu chtít půl roka orat, tyjo. Jako na tomhle pole je to ještě v pohodě, tady je to docela dlouhý, ale když budu orat tuhle tu trojku, no to je ještě v kopci, no ty vole, to si dám. To bude očistec toto. To bude očistec. No ale, tak co se dá dělat, no. Nenaděláš nic a udělat se to musí. Právě přemýšlím, který pole si potom vybrat na orbu a asi bude lepší tohle, no, protože tam, tyjo, to moje motání v kopci, to asi nechcete nikdo vidět, že jo. Si troufám říct, takže... takže jako to, no. Asi budem orat tady. Tak, tady ty zuby se dodělají tímhle, no a pole bude krásně zahnojený hnojem, takže příroda, zatím teda v uvozovkách, zatím žádná chemie. Ale ona přijde, nebojte. Jo, zas tak jako úplně to nechci hrotit, že bych to tady všecko dělal hnojem, což teďka už ani nejde, protože... No prostě ten zbytek, co bude chybět plodině, že jo, což bude pár kilo na všech polích, že to nebudu, vždycky to nebudu hnojit úplně přesně na to, co to chce, že to chce různý cifry. No tak ten zbytek prostě budu muset dohnojit tím, že jo. Chemiou, no. A nebo válcema teda, pokud budou fungovat válce, ale nevím, nejsem si jistý, to se musí oskoušet, to se oskouší. Průběhu času. Tak jo, zdá se, že to mám, už to můžu vypnout klidně a máme hotovo. Takže jo, já vám děkuji za shlednutí, pokud ještě nemáte, můžete dát odběr, kouknout se do komentářů, kouknout se do popisku, dejte like, dejte odběr, pokud nemáte, dejte zvoneček, no a u příštího dílu, kde budu orat, zatím čus.